Vítejte u tohto videa a toto video je, že mám nového pečpáka. Můžeš mít na to. Takže je to nové edice. A je to tento pes. Můžeš mít na to. Takže se takto položím a můžeme ho jít rozbalit. Já toto nožničky nepotřebuji, nic potřebné. Já už jsem hrozně veľakrát otvárala pečivo iba takto z ruky do ruky. Tak a už iba stačí. Ještě, že teraz mám také dlhšie trošku nechty. Vždycky, když mám trošku také dlhšie, prostě to ide lepšie hocičo otvoriť. Teda dostala jsem ho od tatu dneska, protože se dobře učím. Prvé vybereme ty okuliare. Super okuliare. A stala se ta náhoda, že maminka mi koupila úplně istého. Jasné, má mi to povedať, ale ona mi to nepovie, takže dostanem potom to istého, kterého jsem si vybrala. Jdeme tady nepůjdem von a... Dobré, nožnice. Potřebujem. Víte? Jak už jsem více hovorila, prostě nemám strih, takže já to nemůžu strihnout. Takže počkejte, spravím to za kamerou. Dobré. Teraz nevím, či jsem vůbec něco uvolnila. Ano, uvolnila jsem něco. Tak teď. Uvolnila jsem ho. Ještě... Čekajte. Má to ještě nějaké nedostatky na hlave. A... Jdeme ty nedostatky dať preč. Tak. Teda jsem z toho pěkný bordel. Stalo to za to. Yeah. Je to tento nádherný pes. Teda je úplně dokonalý a maminka mi ho koupila dvakrát a to druhého dáme na Vianoce mojej kamarádke. Jsem zvědavá, čo mi zase ona dá. Vamčení nějakého elektrického. A vlastně elektricky se nepredávají. On mi to dost nestý, protože já tu mám pračník. Za to je hodně ňuňu. Takže tak to vyzerá. Tak to nádherně. Je úplně boží. Tu má něco, počkejte. Tam něco také. Dírka. To se mu dát dole hlava, ale prostě já mu tu hlavu dole dávat nebudem, protože ono to může být aj blbé a keď mu ji dám dole, no tak potom mu se stále bude dávat dole. A teda dneska už to máme několikátích, počkejte. Já mám vlastně iba 4 pečopákov, kterým se dává dole hlava. Je to ten, a už budeme mať 5, protože na Mikuláše dostaneme jednoho nového. Takže tento je taky s dole hlavou, tento. Asi tyto budou jako 2 bratia. Potom toto je Sunset, to oni jsou manželé, toto budou bratia. Ako posledně máme tady to jsem dostala taky od kamarádky na národky, tuším na národky, teraz nemám. Takže toto jsou všetci moji, kterým se dává dole hlava. A teda budeme mať ještě jedného nového. To dostajem na Mikuláša. A je to vážně velká náhoda, že moja maminka mi těž tohto koupila a tak. Ale jako on je úplně ňuňu. Na poprvé se mi zdaly taky pečopaty, kterým se dává dole hlava, že prostě oni jsou taky trošku blbí, protože jim se ta hlava hrozně točí. Ale jako sice točí, ale je velmi nádherný. A určitě určitě bude hrát v tom novom seriáli, které vidím a
v druhej časti sa už tiež ukáže, bude tiež novou postavou, ako tá, ktorá tam potom v 3. dieli. Proste to bude smutné, takže on tiež prežije a teda tak. Ešte neviem, do koho sa zalúbi, ale proste bude taká troška postava, pretože je nový a tí noví bývajú niekedy tie hlavné postavy, takže najnovší je tento, Rachel už není najnovšia, takže tento je úplne najnovší, ako ďalšie je Rachel a ako tretia je Sunset. Takže ja som hrozne rada, že ho mám, kúpila mi ho teda tata. A to je divné, že aj maminka mi kúpila presne tohto. Proste mi sa hrozne páčil a potom druhý deň, jak sme kúpili toho ďalšieho, no tak ako druhý deň mi ho že vraj kúpila a už je schovaný 2 mesiace. Takže ideme. A teda tamto dáme kamarátke. Dúfam, že mi tiež dá nejakého takého pekného. Dúfam, či mi nedá tiež tohto, lebo to budeme mať zase ďalšieho takého istého. Dúfam, že sa to nestane. Dúfam. Ale nevadí, ako dvojčatá, to nie je problém. Je to docela dobré mať nejaké tie dvojčatá. A mne by to ani nevadilo, že by som mala nejakých 2 istých. Ja nemám žiadnych 2 istých, takže to nerobí problém. A keby tak, no tak by som si ho mohla aj zameniť. Možno. Alebo proste s niekým zameniť na YouTube. Ale proste toho druhého mi mama nedovolí otvoriť. Takže Takže bude mať meno Jacob. Takže Jacob, mám Jacka, ale toto je Jacob. Pardon, ale má tu blbú hlavu ako Jack. A toto je to Jacob, on je hodne ňuňu, to si myslel, že to je nejaká liška. Pána Jána, on nevie rozoznať psa. No rozhodne nie pečopáka, pretože on vážne trošku vyzerá ako liška, ale je to pes. Niekto si myslí, že to je liška, niekto, že to je zajac, niekto, že to je neviem čo. A proste si myslím, že to je pes. Protože mne to hrozne pripadá psa. Takže pre toto video to je všetko. Majte sa krásne, skladajte básne, jak hovorí tento, nie Gogo, Hogi. Majte sa krásne, skladajte básne. Čauky mňauky.